Tak tomu říkám nářez, jestli to udělají stejně. To jsem to neviděl, kurva. Je. Ne, neprožiju, jo. Ty. Tak jedem švestičky. A to je něco novýho. A něco jinýho. To mě posílá. Jako jsou dobrý ty vole. A ty jsou rychlejší. Jsou rychlejší. Ty to tam to rychle, ne? Mhm. To se nezdá, ale to je masakr. Mě se nesrazí, jo, prta. Celkem masakr, ty jo. A už se dali do barvy. Tady jsou modrý, tam jsou zelený. Teď se tak klidně říkou postav. Ne, budu ti toho dovolit. Co kdyby ty teď moc sedíval, ať vidíš, že jsem na pracovišti? No, bez vesky. To tam neříkej, to je tam slyšet. Ne, fakt. Ježíš, ale. Vyvaž to kurva. Ne, nechom tam. Vyvaž to kurva, ne, nechom tam. Potom na počítači se to dá jako přizvící, jo, nebo takhle. No, to já to nová nemám, víš, takže... Tak nechrápejte tam, dělejte ještě. Aha. No já... Se nám rozblikali.
jsou tady Vánoce. To je masakr, že? Tohle je dobrý, jak to projíždí.